Čau, tady Filip. Čau, tady Honza. A dneska se podíváme na další trik tipy na fingerboardu. Takže minule jsme se naučili ollie. A teď, když už vlastně umíte ollie, tak je dobrý rozeznávat směr jízdy. Protože už jako v tom je rozdíl. Takže když člověk jako jede, vyskočí a dopadne normálně, tak je to normál. Zatímco když jdeš dozadu, tak je to fakey. To už je rozdíl. Pak máme teda různý druhy rotací s tím, že máme frontside, backside a když je to do zadní strany, tak je to fakey frontside a fakey backside. Když to ukážeme, to je frontside. Tohle je backside. A teď na fakey. Fakey frontside. A fakey backside. Tak, potom, co umíme všechny rotace, tak je dobrý se naučit skákat přes přední prst. To už je taky rozdíl. S tím, že normální ollie je zadním prstem kopeme a teď se dostaneme k přednímu prstu a vlastně kterým děláme to samý, ale do opačné strany. Že vlastně se jako takhle a to je nolí. To samý samozřejmě funguje na druhou stranu a to je switch. Tak pokud už umíš rotace na fingru o frontside a backside a naučil ses i kickflip, tak to můžeš začít kombinovat. Takže se můžeš naučit frontside kickflip, což je takhle, děláš kickflip a jdeš do frontsideu a to samý backside kickflip, takže kopeš kickflip a jdeš takhle do backsideu. To byl frontside flip a tohle byl backside flip. Vlastně není na tom nic těžkýho, je tam jenom o to zápěstí, aby ses takhle celý vytočil, jak na ten frontside, tak na ten backside. Jde vlastně o to jenom kopnout kickflip. Když ti to nepůjde úplně pořádně točit ve vzduchu, tak fakt zkus jenom třeba kickflip a při dopadu to třeba stáhnout na backside nebo na frontside. Je to takovej na půl frontside flip nebo backside flip, ale určitě ti to pomůže při těch začátcích. Můžeme si to zkusit. Takhle frontside. Takhle backside, jo, vlastně. Tohle je takový, z čeho bys to měl složit, z toho kickflipu a backsideu a potom samozřejmě to budeš dělat ve vzduchu. Na začátek se to taky dá takhle naučit. Dostáváme se k dalšímu triku, který je hardflip, který jste si psali v komentářích. Takže pokud vás napadá nějaký další trik, tak budeme rádi, když se napíšete do komentářů pod video a my vám to rádi natočíme. Teď k tomu hardflipu. Hardflip je vlastně kombinace frontside popshowitu a kickflipu, že vlastně deska se otočí jak když kopete frontside flip, s tím rozdílem, ale že nedáváte ruce takhle, ale dáváte na normál. Ukážu. Že vlastně by měl člověk kopat ten finger tak, jak když se kopnou frontside flip, s tím rozdílem, že už nedáváte ruku takhle, ale necháváte ji na normál. OK, takže tohle byly další trik tipy. A pokud chcete nějaký další trik tipy na určitý triky, tak stačí napsat dolů do komentářů pod video a my vám to rádi natočíme. Tak jo, mějte se. Zase příště, čau.